Ještě před začátkem videa bych rád poděkoval lidem, které můžeš vidět na obrazovce za jejich finanční podporu mého kanálu. I díky těmto lidem mohlo vzniknout dnešní video. Čau čau, já tě vítám u dalšího videjka ze hry Minecraft, dámy a pánové, moc, moc vám chci poděkovat za vaše ohlasy u prvního dílu. Bylo to neskutečný, moc si toho vážím, určitě v této sérii budeme pokračovat, jsem zvědavý, na kolik to dáme dílu. Ou, oh, já jsem v pavučině! Dílu furt můžete typovat v komentářích, každopádně. Posledně jsme se tady dostali do naší první vesnice, v který toho moc nebylo, ale jestli si dobře pamatuju, tak tímhle směrem by měla být další vesnice. Každopádně, než se na tam vydáme, musíme natěžit nějaký kameny, musíme si udělat pec. Vypečeme tady irony, co tady máme, takže aspoň budeme mít nějaký armor, možná nějaký ten meč přece jenom. Aspoň trošku nás to může zachránit, případně v noci nebo když půjdeme e, někam na diamanty, protože to by byl jeden z cílů, co bych dneska chtěl udělat. Vydat se na diamanty, případně najít první diamanty. Uvidíme, jestli a to budeme mít to štěstí. Já doufám, že ano. Hele, já tady se jdu kouknout do té vesnice, co by měla být tady hned za tím kopcem, jestli se nepletu. Já doufám, že si to pamatuju dobře z toho minulého dílu, protože. E přece jenom teď je tak týden, co to natáčím potom něco takového. A ještě jednou lidi děkuji moc za takovéhle ohlasy. Nevyšlo videjko jako z toho hardcoreu, protože vyšla nová sezona nebo respektive novej update do Brawl Stars, takže jsem se věnoval víc tomu Brawl Stars, ale nebojte nic, Minecraft normálně bude. Hele, kde je ta vesnice? Počkej. Tady měla být vesnice. Já jdu špatně? Ne. Tamhle jsme stáli na věži. Koukali jsme sem, tak to jsem minule viděl špatně. To jsem minule viděl špatně, nebo tady, tady měla být prostě vesnice. Halo? Kde je? Jako ufouni mě, jako ufouni mě jako odnesli vesnici, nebo... Nebo co se tady stalo? Počkej. Tak to jsem asi viděl špatně, dámy a pánové. No a jsem jeli to. Hele, nevadí. Jdeme nabrat nějaký koblstouny, jdeme uh, udělat tu pec, vypečeme železo, počkat, my nemáme uhlí, ale máme dřevo, tak to vypečeme pomocí dřeva. To je v pohodě. No a vydáme se asi hledat ty diamantíky. Každopádně, je, yes, máme hned tady. Bereme, pojď k Malfovi, děkuju. Kolik jich potřebujeme? 3 krát 3 to je 9 minus 1 je 8. ty Zoom, uvidíme. Hele, počkej, počkej, schválně. Schválně, jestli jsem počítal dobře, dámy a pánové. Tak, máme tady rovnou i uhlí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yes, yes, mal v matematik, dámy a pánové. Vypočítáno, sečteno, potrženo. Tak, hele, uh, vezmeme si tady uhlí. My máme železný krumpáč, tuším. Jo, my máme železný krumpáč, takže krumpáč dělat nepotřebujeme. Uh, vypálíme se tady železo. Jdem se tady ještě podívat po okolí. OK. Oh, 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 oh. Nepodíval jsem se na něj. Že jsem se na něj nepodíval. To bychom měli rychlej konec naší hardcore série. Ne, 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 určitě jsem se na něj nepodíval. Tak. Vezmeme železo, ještě ho určitě budeme potřebovat. Uh, vezmeme uhlí, který budeme 100% potřebovat na torčky, na vypalování všech věciček a jakmile uděláme armor, uděláme základní věci, tak se budeme podívat tady do té jeskyně. Za, to, za tím zatím mistrem Endermanem, a třeba tam najdeme právě nějaký diamantíky, to by bylo hodně cool. Dobrý, dámy a pánové, máme teda komplet vybavení, mám železný meč, mám armor, mám štít, mám torčky, jdeme se podívat tady do jeskyně a mám tady takový pocit, že tady nejsme úplně sami, že jsem tady slyšel ještě nejen tady Endermana, ale i nějakýho mistra Skeletona. Hele, pobereme uhlí, to přece jenom budeme ještě potřebovat, protože budeme potřebovat torčky, jestli dneska půjdeme hledat. A já nevím, jestli chceme vykopat, jakoby kopat pod sebe a doufat, že něco najdeme. Případně, jestli... Jak to uděláme? Oh, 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 oh. Já jsem se na tebe nedíval. Já se na tebe nedívám. Aaaa! To jsem nečekal. To bylo nečekané. Ježíš, extrémní díl naprosto nečekané. Tak jdeme. Hele, nic nám to neudělal. Jo, tady nic není. Je yeah! no, po, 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 počkej, počkej. Ahoj. Bum, dobrý. Dobrý. Jako začíná to tady být horší, než jsem čekal, dámy a pánové. Já jsem doufal, že tady bude nějaká díra dolů a je tady úplný kulový. Dobrý, hele, mm, jak to uděláme? Mal v přemýšlí? To není dobrý, když já tady to musím přemýšlet. No, prostě to uděláš takhle. Kopeš dolů a uvidíš, kam se dokopeš, jo. Asi bych neměl kopat úplně přímo pod sebe, pro jistotu, přece jenom jsme na hardcoreu, jo. Víme, jak to může dopadnout. Nechtěli bychom, aby to tak dopadlo. Já doufám, že za mnou nikdo neskočí dolů. Hodíme si torčku a já možná, až se dokopu na nějakou úroveň, protože momentálně jsme na 44, tak až se dostaneme níž, tak se vám ozvu, abych se chtěl ideálně dostat na nějakou dvanáctku. Mm, no jo, tak to je pohoda. A začít hledat diamanty. A je, dámy a pánové, ne, to se muselo stát zrovna nám. Vidíte, co jsme našli? Vidíte, co jsme našli? Vůbec nevím, jak to chci udělat, protože slyším skeletona. A zároveň. Ou, oh, oh, už i vidím skeletona. Hele, počkej, tohle si vypnu. Azar. O, no, pojď do štít. Počkej, ono je tam víc. Já tam nechci skočit napřímo, protože víte, co se stane? Umřu. Ukáš. Tak, pomalu tady budeme kopat, někam se dostaneme. Hele, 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 hele. Můžeš k nám? Pojď. Pojď k Malofovi. Jako mě je jasný, že tady budou creepsy, tady bude všechno. Já tam nechci skočit, protože mě je jasný, že tam umřu. Hele, hele, on je tady. Pojď. A už jsem dostal na hitováno. OK, OK. Tak. Ojoj. O, o, o to je jedovatý. To je jedovatý. Ne. Pojď sem, Slyším dalšího pavouka, slyším dalšího pavouka. To není dobrý, dámy a pánové. To není dobrý. Je tam spawner, já chci zničit ten spawner, aby jsme tady měli klid. Ne, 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 oni jsou jedovatý, ty já nesnáším. Jo, dobrý, sekl se, nemůže dál. uh, malv cheater. Yes, Spawner je zničený. Dámy a pánové, mám z toho tady fakt strach, jako nejradši bych aj oteď úplně instantně vypadnul, ale já vím, že tady zase můžeme najít něco zajímavého. Tady teoreticky klidně můžou být diamanty v nějaký bedně, jo? zatím jsem našel jenom lávu, super, to jsem chtěl. Tak, hodíme tady, hodíme tady torčku. Spawner jsme zničili, já jsem tušil, že tady nějaký bude, ale mm, jsem jako z toho takový jako dost na prášky, popravdě. Azdar! Azdar sousede, a zdar, ještě jeden. Čus. Bum, dobrý, je po něm. Slyšel jsem někde pavouka. Ejo, tady jsme ještě nebyli, dochází nám torčky. Což jako... Yes! Ou! Oh! Ou! Oh! Já jsem v pavučině! Oni spadli. Oni spadli! Oni mě zachránili tím, že spadli! zdrhej, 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 zdrhej. Ty br... Ne! Dobrý, štít, štít, ještě že jsem si udělal ten štít, ještě že jsem si udělal ten štít. Dámy a pánové, dámy a pánové, já jsem málem umřel, já už jsem málem umřel. Já jsem věděl, že tady nemůžu, já, já, já proč jsem tady? Proč jsem tady? Protože, já, já tady chci něco získat. Spadni, ne, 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 tak koukni, dobře, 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 taky řešení. Životy, rychle, instantně životy. Já tady, ne, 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 dámy a pánové, tohle není dobrý. Tady nemám bait, tady nemám bait. Tady to je hrozně velký. A tam jsou diamanty, vidíte je? Jdem pro ně, dámy a pánové. Tajná akce diamanty začíná. Hlavně nespadni. Hlavně malfe nespadni, prosím. Hlavně se nenech zestřelit, hlavně opatrně. Tady když spadneš, tak hardcore skončil. Tak, tak. Easy. Naprosto s přehledem, dámy a pánové. Ještě tady to postavím pro jistotu. Tak. Klídek, dobrá práce. Tak, máme tady jakýsi tunel, skrz který se dostaneme dolů. Jo. Nevím, jak to ještě vymyslíme. Já bych tady udělal nějaký schody k těm diamantům. Takhle. Takhle. Jsme skoro u nich. Jsme skoro u nich. A tady někde musí být. Yes! Dámy a pánové. Dámy a pánové, vidíte je? Počkejte, počkejte. Nejsem amatér. Tohle si zastavím hezky. Tady by se mi hodila ta voda krucinal, kterou jsem si nevzal samozřejmě. Tak, tohle tady celý zastavíme. Tak. Pojď ještě tady. Dobrý. Dobrý, dobrý. Teď nám ty diamanty nemají kam spadnout. Pavouci, ty zhoříš, to je pohoda. Máme první diamanty. Dámy a pánové, je to tady. Druhý díl hardcoreu. Málem jsme zemřeli, ale nakonec jsme získali diamanty. Je to tam, je to tam. Jsem za to mega, mega rád. Eee, úplně upřímně, teď asi půjdu něco udělat z těch diamantů, ať to rovnou využijeme protože přece jenom, počkej, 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 jo tahle, jdem, protože uh, přece jenom nám to může zachránit život, kdybych si předtím neudělal ten armor, tady někdo je, ne, není, kdybych si předtím neudělal ten armor, tak jsme nejspíš umřeli, yes, dámy a panové, já mám fakt radost, já mám fakt radost, že se nám to podařilo, ukáž, ještě se tam takhle nakoukneme, tam je ten spawner, jako láká mě to jít zničit, láká mě to jít zničit. Každopádně, dámy a pánové, já bych tady pro dnešek náš druhý díl z Hardcore ukončil. Pro ty, co psali, že umřu v dalším díle. Jako, měli jste, měli jste to blízko, zbývalo mi tam jedno srdíčko a zachránilo mě, že ten skeleton spadl dolů, jinak bych tam fakt umřel, ale i to štěstí je tady potřeba, dámy a pánové, já doufám, že se vám dnešní velikost Minecraftu líbilo. Pokud ano, tak tam nezapomeňte sázet ten like, protože já si myslím, že za dnešní díl se zasloužím. Mějte se krásně a nebojte, za chvilku bude další díl. Ať se vám daří a čau čau.